To je Anička. Ne. To je Kača. Jo. Připravili jsme si pro vás společně 10 výukových videí, ve kterých se společně podíváme na to, jak by se mohly učit děti češtinu jako druhý nebo jako cizí jazyk. Kdo to je? To je Emil. Kde bydlí? Bydlí v Olomouci. A odkud je? Je z Ukrajiny.